Martěšek je dneska na příměstském táboře. No, to asi jsem taky z toho byl nervózní. Já mám z toho nervy už od toho čtvrtka asi. Dneska nám volali teda z Invie, přes kterou jsme si objednávali naši dovolenou, že bohužel naše ubytování není volné. My vás zdravíme, dámy a pánové, já jsem Martina, tady to je můj rozcuchaný manžel Kubík. Já jsem dělal ne. To je nos. Pardon. Lidi, jestli jste nám ještě dali odběr a like, tak to prosím udělejte teďka. Moc vám děkujeme za vaši podporu a my můžeme jít na dnešní podcast. A my jsme podcast Proti Klary se přitahují. Ano, já jsem to řekl tentokrát jinak než vždycky, že? No, právě. Ale ono je to možná otravné, když vždycky furt opakuju ty svoje věci dokola. Ale pres. Já jsem teďka jednou právě, jak jsme byli v tom Řecku, tak jsem měl takovou chvilku, že už nebudu říkat v těch mojich videích, pokud právě vytíráte, ne? Nebudou chuť, pokud právě vytíráte. A už ti to tam napsali. A zrovna to napsal, jako neboj říkat vytíráte. Přitom předtím mě tam zase někdo psal, jako, že to vypli hned prostě, jako když to slyšeli. Takže asi to budu říkat dál a asi to hodím i na tričko. Ale tak je to takové, že už tě pod tím strašně to blíká do ksichtu, ty tvoje hodinky. Aha, promiň. Že už je to o tom, že to znají. Jo, tak jo. jako to tam asi musíš říkat. Ty mě vždycky říkáš, že já zapomenu říkat let's do this. A ty vždycky jako, Marti, ty jsi to neřekla. Jo, to vždycky dořeknu, jak kdyby. Však já teďka, jak jsem točil místo tebe, tak jsem to říkal. No, ale od teď už budou Martinčiny videa s Marťou. Jo, u tady toho druhého videa říkal, že to je velice dobrý koncept a že bychom to měli zařadit. Jo, tak já jsem to četl, no. Ale tak už byly dvě takové, takže zase za chvíli třeba. Jako jasné, ale mohli bychom teda do stálého toho, že si prostě říct, 3. video v měsíci bude tohle. No, tak já bych to úplně tak jako, že si nedával takový závazek, ale prostě, když se to bude hodit, tak to uděláme, jako. Jo, jako... Třeba budeš nemocná, nebo něco prostě bude špatně s tebou. Jako třeba vám řeknu lidi, že mě je blbě už asi od té středy. No lidi, já se zase vám musím přiznat, že mě asi poslední 3 dny taky tak nějak divně. A je to od té doby, co jsme byli na koupališti v Zeleném, kde jsem dostal syrový steak vepřový. A já jsem kousek snědl. A fakt od té doby mám takové rozhozené zažívání. Nevím, jestli je to tím, ale je to od té doby. Já jenom chci říct, že Kubík má rozhozené zažívání celkem často, takže to já bych úplně nebrala na takový zřetel. Teď jsem dlouho neměl, jako. Takže ale máš prostě takové citlivé střeva, bych to nazvala. Jo. A když mám nervy, tak mě normálně, když chytnu z něčeho strašné nervy, jako jo, tak normálně během 10 sekund mě začne bolet břicho, jako. Já to mám s tím spojené hrozně, jako no. Já to mám žaludek. Ne střeva, ale žaludek. Mě už od středy, nebo možná toho čtvrtka, mě tak bolí žaludek. Takové prostě křeče a jak kdyby nechutně, kdyby měla strašný hlad. Ale nemám. Ale já mám z toho Chorvatska nervy, člověče. Já nevím proč, z toho Řecka jsem vůbec neměl. Jako ne, že bych se netěšil nebo tak, ale když si řeknu, že tam jedem, jo, tak úplně se mě to tady tak jakože zažbrblá. Já si myslím, že já to mám jak Martěšek je dneska na příměstském táboře. No, to asi jsem taky z toho byl nervózní. Já mám z toho nervy už od toho čtvrtka asi, protože on první jakože tam vůbec nepůjde a toto. A my jsme zase takový, že jako kdyby on plakal, že tam nechce jít a tak, třeba 2., 3. den, tak už tam ty 2 dny nemusí jít, jako. Že my jsme zase takový, že jako na sílu ho tam dávat, ať si stihneme něco natočit, to jako ne. Jakože to vůbec. To radši uděláme jinak, jako. Takže, ale těšil se dneska, už byl vypravený za 10 minut, jako už měl baton na zádech a šel. A nebyl to první, ne? Ne, byly tam holky, tak 4-5 holek už tam bylo. A kamarád už byl na cestě, jako jeho, takže... Takže jako on má za tyto prázdniny jenom jeden ten příměšťák. No a tak to utěká ty prázdniny, už bude půlka. Jo. A já si myslím, že to stačí. Já úplně jsem byl asi nervózní i za něho, protože já kdybych byl děcko a měl jsem takhle někam jít z prostředku prázdnin, tak jsou z toho nervózní hrozně, jako.
Ale on nebyl, jako. On až dneska jako šel úplně v pohodě. No dneska úplně, jakože už pojďme tati, nestíháme, víš, jako. Nachystal se rychle. Ale asi jsme z toho měli nervy oba. Jako, nebo já nevím, jako prostě, ale já tady v těchto momentech si úplně říkám, že já nejsou dobrá máma na tady toto vůbec. Víš, že mě tyto věci tak strašně stresují a že já ho vystresuju taky. No to já ti říkám, buď ticho, běž nekam, si to tady prostě... No, takže chodí Kuba, já prostě nemůžu, mě to strašně stresuje. A já se snažím jako nedělat ten stres na něho, ale mě je tak strašně vevnitřku špatně. No. A že mě je normálně dobré kus toho, jak mi je zle. No, a mě teď, jak jsem ho tam nechával, tak úplně se mě udělalo smutno, jako, ale... A pak se mě udělalo zle a musel jsem tam i na záchod. Takže my jsme takový rodiče, jako... Jo, neříkej, když tak, kde to je, nebo jména, nebo tak, jo. Jenom tak říkám. Říkala jsem Marťuš, to jsem mohla. To jo, ale cizí jména, nebo kde to je. Nebudu říkat, že to je... Máme stalkery už. Tady. Že nebudu říkat, že to je na. Na. No, že to je tam, víte, ne? To je jedno. Prostě doufám, že si to užije, ale není to vyložený takový ten tábor, že jsou děcka v nějaké jurtě a sedí venku. To bych asi na takovýho nedala. Víš, aby celý den létali venku, to jsem nechtěla jako úplně. Uřícení, že? No právě, jako nemoc se někde schladit a tak to. Takže tak, ale myslím si, že si to jako užije a že to bude jakože v pohodě. Ale já mám asi spíš aj nervy z toho, že mám teď úplně nabitý ten týden před tu dovolenou. Já to mám prostě vždycky. Víš, že když mám týden jak kdyby volno, jo. Tak já si to musím úplně v té práci prostě nahnat. A většinou to vyjde prostě přesně na ten týden před tou dovolenou. A já vím, že já prostě dojdu z práce v ten pátek, dojdu o 8:30 večer. A prostě už vím, že v 6 ráno vstáváme, takže to budu muset nachystat všechno ve čtvrtek. No já už jsem lidi včera chystala jídlo, ale natočím vám to, budu to vytahovat z té krabice, ukážu vám to, co si bereme. No já už jsem včera stříhal nějaké videa jakože na tento týden, ale já to neumím moc dopředu, já na to nemám takovou tu náladu, já musím být jak když pod tlakem, víš, jakože na tu poslední chvíli to udělat, prostě, nevím. Mně se tak dělá jako nejlíp, jako no asi. Úplně, jako, a teď fakt nevím, jestli to je jakože ze stresu nebo z hladu. No, tak už to neřešme, nebo se mě udělá zle. Takže, ale no já mám hlad jako taky trochu asi. No jenom jsem chtěla říct, to já se zeptám, jako byli jste někdy s dětma v cirkuse? Protože já jsem teďkom tady, jsme v Kunovicích a tady teď stojí obrovský cirkus. Nevím, jak se to jmenuje, cirkus King. Aha, tohle je to asi nahoře. Takže a normálně jsem se ptala jedné paní, došla jakože do obchodu k nám a říkala, že byli zrovna v cirkuse. A já říkám, no a co tam mají teda za zvířata, ne? Že tam nemůžete mít žádné ty šelmy a tak. Ona říkala, ne, tam mají byly lví. Jo. Ale že v opice a tak neměli, že měli lví, kozy, lamy, já nevím, co ještě, někde bývají psi nebo takto, ale říkala, že tam normálně měli lvy. Tak ono je to takové, tak jako lvy má třeba někdo doma. Takže to podle mě oni můžou mít ty zvířata, které, jak když můžeš mít doma jako mazlíčky, víš, nebo jakože třeba slepice, jo, koně, to tam můžeš mít. Ano, jako, myslím, že říkala, že tam měli nějaké kačeny nebo něco. Jo, hladové oko, ty vole, zazdražili benzín, Marti, dívej se, za kolik tady to je katastrofa. To teďka jedem kolem, no, diesel 44,30 lidí, 42, 50 natural. Tomáš mě psal, ať si na tanku rychle. Já jsem to včera udělal, bylo 2 koruny levnější. Jenom, že oni už to zdražili v pátek. Ale byl včera o 2 koruny levnější, našel jo, byl za 42. 2 koruny je... Tak to myslím, že na Šelce byl furt stejně, tady byl ještě dražší, jo. No to je jedno. No a ta paní mi říká, že tam teda měli šelmy a tady toto, ale že je velice pěkné. Ale že tam nebyla klimatizace v tom šapitu. Jaj. Že říkala, že naštěstí nebylo plno. Ale že říkala, že to byla hrůza. Ona došla úplně splavená. A že říkala, že to byla fakt jako katastrofa. A já jsem si říkal právě, fakt když jsem kolem toho minule jel... Tady je 41 pade na Omfause. No víš, to molko je dražší. No já jsem si úplně říkal, že tam, jestli tam mají klimu v tom, jinak tam musí být hrozně jako. Hej, ale někdy mývaj. Protože vím, že někdy tam bývá napsané na těch plakátech,
klimatizováno. Jo. Aby schválně upoutali, protože normálně člověk by tam nešel se pařit ve 30 stupních. Jako. No, oni tam mají vždycky nějaký obří větrák, ale jako tak to normálně v tou hře. No, ona říkala, že tam měli zvedlé jak kdyby spotky toho stanu a že tam občas profuchlo zvenku. Jo, tak. Ale že jinak úplně jako vedro. Teď ten smrad, že tam, nebo já nevím, jestli tam je smrad. Já jsem v cirkuse naposledy byla s tvojíma segrama, jak jsme vzali ve Staráku. No, to už je dlouho. A to bude kolik? 10 roků určitě, tyjo. No to jo. To byly ještě malé úplně. No. A to jsme je vzali do cirkusu. No a teď si jako tipni, kolik stojí lístek do Hodně. cirkusu. Jakože to se neřeší, jestli dospělý nebo dítě. To je prostě na hlavu. Tak 400. 350. No tak. Tak ale na hlavu. Paní tam měla 2leté děcko a platila za něho 350 korun. Že říkala, to máte 700, jo, naštěstí on je takový, že ještě nic tak to nechtěl, koupila jsem mu jenom popcorn, co tam měli. Mně přijde třeba zvláštní v cirkuse jíst popcorn, jako, když tam jsou ty zvířata. To víš, popcorn. Takže jenom tak jsem se chtěla jako na to zeptat. Marťoš v životě v cirkuse nebyl. No teďka jsem viděl nějaké video z cirkusu, že tam jako lvy běhali, ne, dokola, a kolem byla ta síť, jak když... Aha. A jeden ten lev, jak když prolezl tu síť, jo, vyběhl ven, tak totální panika. No, tak to Nevím, kde to bylo, jakože to asi tady ne, ale... A tak jako mě fascinuje to, že když je tam síť, tak je to v pohodě. Že síť, Nikdo paniku nemá, ty jo. No ale to je jedno, já jsem chtěla říct, že Marťo v životě v cirkuse nebyl, ne, že bychom mu to nějak jakože zakazovali nebo něco. Ale on nikdy nedošel s tím, že chce jít do cirkusu. On vždycky ho tak uviděl u cesty a říká, tam je cirkus, ale že by došel a řekl, mami, jdeme do cirkusu. Ne, já myslím, že kdyby se to zeptala, tak řekne, že nechce jít. A myslím si, že by se mu to ani nelíbilo. No, on podle mě nemá rád klauny. Tak to by se mu možná nelíbilo, jestli by tam byly nějaký ty převlečení. A i ty zvířata by tam běhali a práskalo se tam bičem, to by se mu nelíbilo. Jako. Já nevím, já si to vůbec nevybavuji, jsme tam byli s těma holkama, co tam vlastně bylo. Vím, že tam byly lvy, že tam vždycky postavili tu konstrukci. No. Vím, že tam byli nějaký ti jako artisti. A ta jedna holka tam asi 3krát spadla, už úplně brečela, že nechce a oni furt, ne, ještě, prostě jdeš. Ta stavila ty židle na sebe, ne, nějak, a vylezla až nahoru na ty židle. No, ona měla podle mě tu kulu a na tom jezdila. Na tom oválu. A já už si to moc nepamatuju. Ty lvy si tam pamatuju, vím, že tam běhali takovým tunelem z takové sítě do té klece. A já už říkám, jako si ho nechte na pokoji, ne? Když nechce, tak ať to nedělá. Ona ne, prostě naposledy, to zvládneš. I kdyby ne, prostě musíš to odjet, i když řveš. Jako bylo to docela psycho. To bylo pro mě horší, než to, že tam měli ty lvy. Ale jako jinak, tak to zase jako proti, jako mně je to úplně jedno, jestli někdo jde do cirkusu. Já ho ne, to jako ne toto. Ale my jsme tam nebyli. No, jako, nevím, mně to připadá takové, já nevím, prostě cirkus, ty vole, jako, wow. Ne, jakože ty lidi jako asi mají těžký život, nebo tak, jako to jsou prostě jinačí lidi, jako než normální lidi, mně to připadá. A jako respekt, jako že třeba, nevím, už od malička trénuju na to, ale mně celkově ten svět se prostě nelíbí, jako, víš, jakože ani to, že ty děcka tak jakože třeba do toho nutí ze začátku, nebo ty zvířata, že tam mají, nelíbí se mě to, jako. Jako nevím, tak určitě, když máš rodinu cirkusáku, můžu to říct, nejde to. Když máš rodinu cirkusáku a mají děti, tak je asi jasné, že jako každý z nich se musí něco naučit a být nějak užitečný pro ten cirkus. To jako definitivně už od malička, to máš prostě vštěpované. Protože jak bys si mohl chodit tam do školy, kam bys si chtěl, nebo prostě tak, když objíždíš prostě. Já nevím, jestli ono to jako, že si objíždí celý rok. Pak natankujem 39,90. Nebo jako jenom o prázdninách objíždí. Ani asi celý rok, ne? Jako na co, jak by vydělával? No, tak asi jo. To máte to samé, co kolotočáři. Třeba do Dubňan jezdí kolotočáři jedni a ti sami. Mně přijde. Celý život, co já to znám. Asi jo. A oni už ty rodiny jsou propletené mezi sebou, protože teďkom, jak jsem je viděla,
tak vím, že jedna rodina měla holky, druzí měli kluky a oni jsou teď spolu. Jo, že tam je to taková uzavřená komunita, bych řekla, že jenom tak se tam někdo asi nedostane. A tak oni podle mě i dřív ještě bydleli, jakože přes rok v těch maringotkách a tak, ale myslím, že teď mají normální baráky, jako. Mají to zaparkované prostě někde. Já právě, že nevím vůbec, jak to jako funguje. Já vím, že v Josefově bývají nějací velcí kolotočáři, že můj bratránek se bavil s tím klukem od nich. A oni normálně měli barák, obrovskou zahradu, tam měli zaparkované ty kolotoče a když něco bylo, tak se tam vyjeli prostě jako s tama, ale že jezdili tak jako po okolí prostě, no. Jo. No ale taky to musí být teda jako... No nechtěl bych být v té rodině, jako ne, prostě... Já bych nechtěla jít po každé jiné školy, já si úplně pamatuju, že vždycky, když dojeli ty kolotoče, tak šli do školy. Ty děcka, to musí být hrozná, jako... Víš, že jako potkávat furt někoho jiného, my tak to máme stres z toho, tyjo, že šel by Marťoš někam, kde nikoho nezná, oni to mají prakticky furt. Asi jo, ale to myslím, že to tak není právě teď, jak jsem říkal, že oni se nestěhují, jako, že oni někde bydlí a tam jenom vyjíždějí jakoby na ty poutě, jako. Ne. Tak já nevím, jak je to teď, ale dřív to tak bylo. No asi jo, ale teď si myslím, že to tak pamatuju. není, že by putovali po celé republice, jako. To podle mě to mají nějak teď už rozdělené. teď už to mají asi rozdělené, že už to beru na, jakože tady ta rodina má tento rajon a vy máte ten. A považte se sem do jednoho, vám propicháme gumy, víš co? Takže tak, no. A já jsem teda se v životě s žádným kolotočářem ani cirkusákem nebavila, takže nevím. Ty v Dubňanech byl ten, ne? Ale jako... Ježíš, jo. Ale neříkej jméno. Tak ale ten, já si ho nepamatuju, že jezdil s kolotočem. Ne, oni přestali pak jezdit. Už jak tam bydlel. A ten už je taky kdesi toto úplně daleko odstěhovaný, ale já jsem si s ním strašně ráda povídala. No, v pohodě. Strašně super takový. A od nich mám to své elektrokolo. Ano. Jo? Ano. Některé od nich bylo, asi jo? To moje, a to mamčine. Mamka si ho tam koupila první. Já říkám, mamka si koupila elektrokolo a ty říkáš, tak jestli mají ještě jedno, tak si kupuj ty. Aha, ano, asi jo. Jo, máš to Kento, furt, ne? Nebo mě to ano, nějak, jo, mám. Mě se to pomíchalo s tím mamčiným nějak, ale jo, tak já mám to svoje Kento, no. No vlastně a tam ta baterka, když byla špatná, my jsme ho vyměnili až po dlouhé době, že pak? No ale já jsem s tím kolem jezdila, já jsem si ho vždycky dobila. Jo. Že když jsem pracovala ještě v gruntu, to vyšlo prostě. Tak já jsem ráno tam dojela, hned jsem jak kdyby dala tu baterku na nabíječku a pak jsem jela zpátky, nevadilo mě to dobíjet. Ale teď mě to kolo klidně vydrží 2-3 dny. Jako fakt, že jedeš 3 dny po sobě. Ale mě sám říkal ten pán, že jako nenechávat ho vybit. Jo, však. Že jako fakt ho dobí třeba, když už máš ze 4-2 ty čárky, ale já ho dobíjám většinou, když už něco skočí na 3, protože to kolo je pak strašně líné. No tak dojdeš dom, dáš to prostě na nabíječku. Já až na ten druhý den. No, ono je jako hodně těžké to kolo, takže myslím si, že ta baterka. No já vždycky si říkám, já mu říkám vždycky tomu kolu, říkám, jakmile se vybiješ, kámo, tak my dva jsme se přestali kamarádit a skončíš tady ve škarpě. Že je těžké to jako ušlapat. To neušlapeš. Já jenom když sundám tu ruku z toho plynu a mám, co třeba někdo mě volá, já ve vteřině bych spadla. Jako to nejde vůbec, to nejde ušlapat. Ty jako na babetě šlapat. No asi tak, no je to tak. Jako to kolo fakt váží hodně. Proto já jsem si vždycky říkala, že když jsem vlastně, já jsem na tom kole jezdila s Marťošem, když jsem ho měla na sedánce a vždycky jsme jeli, Marťoš chodíval do školky do Hradiště pár roků. Tak to jste byli ty vole, jak malý tank. To bylo, já jsem si to až potom, protože já říkám, ty Marťoš, kolik měla třeba 15 kilo. Já měla 85 v té době, kdy jsem jezdila na tom kole. A to kolo má nějakých 35, si podle mě myslím. Říkám, že bychom ty vole měli tady 130 kg a jeli jsme prostě. Jakože fakt. A to kolo to utáhlo jako. A jako, ale říkala jsem si jako, že jedu rychle. Že já i teď předjíždám kolaře. Já vidím před sebou jako v délce kolo a já ho vždycky dojedu. Ale teda šlapu, stále šlapu. Fakt? Ano, pořád šlapu. No, ono to má jak když plyn.
ale aby to jelo rychleji, tak musíš šlapat, jako. Nebo... Jo, jako určitě tomu pomáhám. Třeba když fakt jakože šlápnu, tak jakože si máknu. Jo. Víš, když třeba potřebuji někoho rychle předjet nebo tak. Ale spíš si myslím, že ta baterka by mě nevydržela 3 dny, kdybych nešlapala. Že si myslím, že by to... Nevím, já jsem v životě nikam nejela, takže bych nešlapala. Nejsem na to prostě zvyklá. Vždycky prostě šlapu. Jako samozřejmě je to lehčí šlapání, než na normální kole, to je logické, ale šlapu, no. Abych aspoň trochu jako to břicho neměla zvěšené, tak abych prostě šlapala, tak tak cvítím trošku. A jinak Kuba třeba potřeboval si koupit kolo a nevím, jestli na ně byl 10krát. Co? Tak dobře, tak 15krát. Já třeba jsem taková, ale že já úplně vidím, že tím ušetřím. Tak prostě si řeknu ne, je prostě, a když už je jako, Tak nevím, kolik stojí to nabití, jako, ale to podle mě asi moc není, no tak určitě se to nedá srovnávat s tím, jako, že tankuješ, ještě co zdražili, ty vole. Já nevím, mně přijde, že to moje auto prostě žere. Jako když jezdím do práce, tak ne. Víš, jakože až tak. No tak ale když třeba jedu jako, když jedu k mamce, já natankuju za 5 kilo, já jedu tam zpátky a můžu tankovat znova. Jako jo. Že mně přijde takové, že je nenažrané. Hrozně. A to já tam jako nic tak extra nepoušťám, jako nevím, jestli tam mám vůbec zapůl klimatizaci. Nebo něco. Podle mě to tam tak rychle ubývá, že to má malou nádrž, víš, jako a nevím, za kolik tankuješ, že si natankuješ za 500, tak to je nic už. Ale doporučuji všem to elektrokolo, kdo ho nemá, kupte si. A je to obyčejné, prostě teda jedete na plyn, jestli to ještě se vyrábí, protože vím, že mi někdo říkal, že už to nesmí jako prodávat, ten typ mojeho kola. Ale jako nemyslím úplně za těch 70 000 kolo, ale v Decathlonu mají za 20 000 kolo elektro. No, tak tam samozřejmě ale nemáš ten ovladač, tam musíš prostě zašlápnout, a ti to pomůže. Jo, to jo, jako, ale i tak to by ti stačilo, protože oni jedou ještě rychleji, jak já. Asi jo. Když zašlápnu. Jako nevím, takhle, ono to pomáhá do 25 km většinou, pokud to nějak neopravíš. Jo, takže jak už jedeš těch 25, tak to kolo už ti pak nepomáhá. To už musíš když tak šlapat sám, když chceš jet rychlejc. Tak bych jela a ty pomalu. jedeš rychlejc určitě, jak 25. Ty jedeš třeba 35 si myslím. To nevím. 25 není moc rychle. No a... Já vím, že, počkej, jenom to řeknu, já vím, že staré hodinky, jak jsem měla ty Samsungy, tak když jsem si zapla to kolo, tak tam bylo, že moje průměrná rychlost byla 30. Jo? No tak průměrná, no. Tak ale když si na té rovince, podle mě, tak jedeš jako třeba těch 35, víš, na té cyklostezce. Ale tak jako já šlapu, já se prostě lážu, takové, jako, jo. tak kochám se výhledama na poli. A víš, co dělám? Když je někde zvířátko, třeba králíček nebo kočička, tak já vždycky, ahoj králíku, ahoj kočičko, co ty tady? A tak si s ním povídám, jako. Kdyby tam byl had, tak udělám. Jako já jsem to kolo nikdy neměl, ale myslím si, že to je dobré v tom, že když třeba někdo až tak jakože nemůže, tak prostě se na tom kole dostane barz, kde jako jo, že... Ale nějaký pohyb to je, si myslím, takže jako... Neodsuzoval bych to jako, že elektrokolo na tom vůbec nic jako neděláš, nebo tak, podle mě lepší jak nic, jako určitě. Jako ať si má každý, co chce. No. Jako zase já radši pojedu na elektrokola, než na elektrokoloběžce, to je opravdu nic. Já si na tom kole šlápnu aspoň. Ta koloběžka je to nepohodlné na tom stát, mně to připadá... Mně hlavně to přijde strašně nebezpečné, já nevím, jako... No na kole se taky můžeš strašně vysekat, ale to... No to já vím, ale na té elektrokoloběžce tam jde jaký kamínek, jako na kole, když najedeš na kamínek, ti to absolutně nepoznáš. Že mně to přijde, že máš takovou větší stabilitu, si tak zapřítý víc, jako... Tak třeba když pichneš kolo, no, tak si myslím, že pokud nemáš jako obrovské pneumatiky, které jakoby, víš, jakože sami o sobě ještě se na nich dá jet, když jsou úplně vyfouklé, ale když máš nějaké ty malé a prdne ti to prostě, tak je to o držku a na kole, když pichneš, tak to prostě jako se nerozje. Já jsem to nepoznala. Nerozje. Jak jsem pichla.
Já jsi to vůbec nepoznala. A až jsem dojela do práce, tak tam došel od spolupracovnice manžel a říkal: máte defekt. A já opět, cože? Co já opět si teď budu dělat, si vole, vemte si to kolo, já nechci. Říkám, kdybych zašla do autokely, vyměnili by mě to, jenomže já jsem pěchla zrovna zadní. Kde jsou všechny ty elektroty to. Tak já jsem pro něj jel. Ano, tak Kuba prostě oddělal přední kolo, dal ho do kufru, nechali mě ho tam to auto, jeli autobusem. A pak jsme ho dali jednomu pánovi v Hluku spravit. Jo. A ten mě tam dal nějakou jako nejlepší pneumatiku, která je. Aby jako nějakou zátěžovou. Nějakou zátěžovou, protože on sám říkal, že to kolo je prostě těžké, teď s tou moju váhu a opravdu kdejaký kamínek. A teď si vemte Ostrožské u toho nádraží. Co tam je za silnic? Samá Yamaha Hnus, prostě tam jako, abyste jeli. Já vždycky si stoupám, když najíždám tam na ty hrboly, abych celou váhu nebyla na té zadní pneumatice. Jo. A vždycky mě úplně štve, když tam ještě potkáte auto a musíte vybrat ty nejhorší výmoly, protože on si jede prostě po té lepší straně, no. No tak jinak je to dobrá cesta. Jako tam po té panelce. No ne, tak jakože prostě Hradiště Ostrožská jako. Jo, to jako jo, ale mohli by to v té Ostrožské spravit. No tak to nevím, jestli to by museli ty panely jako vyndat jeřábem, to nevím. Ne, ale tak počkej, já jsem někde četla, nebo někde to říkali, že to chcou jako prodat. Co? Prodat to nádraží s tou přilehlou cestou a že kdyby se našel na to kupec, že by spravil tu cestu. A proč by to někdo kupoval? Však to musí mít České dráhy, ne to nádraží. Já vůbec nevím, jestli to musí mít České dráhy. Určitě. No ale já jsem to někde četla, jestli to bylo v tom profilu, nebo jak se to jmenuje. Tak třeba to tam někdo vymyslel něco takového, ale nevím. Nevím, já jsem to někde četla, ale zatím se nic neděje. Ale začali jak si spravovat to nádraží, nebo se mi to zdálo? No, nevím, tož teď se tam dělá to náměstí u nás. To ani nevím. Už to nebylo. Kde? No náměstí, že se dělá. To už tam nějak se dělá. Jo, a už to vypadá celkem jako, že Tak to pokročilo. vůbec jsem tam nebyla. Mhm. Ale byla jsem na poště, ale tam jsem se nedívala. Jo. No, nevadí. Tak bude mít náměstí lidi konečně. Nevím na co, ale... Obrovské. Nevím, jestli tam bude nějaká kašna dokonce, nebo nebude nakonec, nevím. A tak zase, když tam budou to, jak kdyby nějaké stánky, nebo... Stánky. No to, že jako na nějaké slavnosti. Jo, tak, jo. Že tak toto máte prostě u toho kopu postavené. My tam ani nechodíme, mě to nebaví. Tam jako stát na parkovišti u kopu. No, já si myslím, že to bude taková placka, zase aby tam mohly být ty kolotoče. No asi jo, protože teď jsem chtěla říct, že na tom místě, kde má být to náměstí, tak vždycky stávají kolotoče. Jo. Ale byli jsme loni, ale Marťoš na ty kolotoče nechodí, takže... Ale který si rok chodil? To už je další dobu. No, a pak už ničeho nic ne. A nebyli jste minulý rok na tom? Na autodromu nebo někde? Jo, minulý rok se celkem kolotočoval, ale on spíš jde třeba na ty trampolíny, nebo když je tam ten takové to parkour, přeskakování, nebo něco takového. Jako, že by šel na nějakou houpačku, nebo zatískáš to vůbec, jako. Nebo lovit ty ryby. Jo, vždycky každý rok loví ty ryby. Má no. rád takové něco, při čem musí něco dělat, jakože. Nějakou dovednost, prostě challenge, má rád challenge, prostě výzvy. A mně úplně strašně se nelíbí, jak prostě některé děcka by prostě chytali ty ryby. Jedno jaké, hlavně, že budeš mít prostě ten kyblík naplněný. A Marťoš třeba chytne rybu, on, ne, ta se mi nelíbí, hodí ho zpátky. A ta paní už pak říká, ona je vždycky úplně taková jedovatá, to tam to obsluhuje. A říkám to, že si každé děcko si tady vymýšlá, jakou chce rybu, ona jí vždycky pomáhá to hledat, jako toto si vem, ne, toto. A tak mám tam pěkné odměny za to, za tolik peněz to nestojí, to chytání ryb. Zase jako víš co, zasloužíš si to, že jsi to pochytal, můžeš si pak vybrat dárek. No to jsme dneska měli zajímavé téma kolotoče a co ještě to bylo, ježišmarja. A ani nevím, čím jsme začali. Že jsme neřvali z toho táboru.
Ty už včera balila nějaké věci do Chorvatska. Ano, jenom takový, konečně jsem mohla použít svoji přepravku. Jmenuje se to přepravka, No, bedínka. bedínka, taková ta, ona jde složit na placku, Ano, ne? jo. Tak to, konečně si to mohla vzít, ale vždycky, když jdeme do Chorvatska, tak si to vždycky beru. A je tam vždycky jakože taková, vždycky je tam taková směsice prostě všeho. Ale dala jsem tam sůl, cukr, čaje jsem tam nějaké vzala, nějaké polévky instantní, kdybychom si chtěli jenom tak narychlo, třeba jsme měli večer hlad, tak si uděláme. Protože jsem to dostala od toho kuchárka, víš, Nějaké tak jsem mražené to nabrala. pici, To nemám. prsty. Nějaké sušenky, mám tam nějaké kořeníčko. A už mám jako v nákupním košíku v DMku jako za 16. jídlo, takže... Špagety musíme vzít. Já jsem vzala... Pantány jsi tam dala. Ne, já jsem v tom košíku v DMku mám nějaké ty omáčky, těsto na pizzu, kdybys chtěl udělat pizzu některý den tam. Co tam máte? Můku na pizzu, tak. Můku na pizzu tam máte? Ano. Co to je za můku? Pizza Mehl. se to Pizza jmenuje. Mehl. No. Mehl. To zavezu do Bojanovic, jestli to schválím. Je věčně vyprodaná. Jo. No to teďka v těch Bojanovicích prejde jako katastrofa. Že jako měli strašný nátřesk zase, jakože úplně blázinec. Perla pizza. Vyprodáno, no, dávali aj. Že už vám nemám co dát, jako. Takže běžte do... Pěkný čachec tam taky chytli To... včera, takže tam úplně splavení chudáci. Servírky, čísnice, barmanky, nebo jak se to tomu říká, tak ty byly úplně durch, jako. Tam ještě úplně létali s těma talířema. Nás to chytlo včera, že? Když jsme byli na koupališti ve Veselí. Strašně nám to přišlo vtipné, protože jako Kuba s Martyšem si šli českáka na skokánek, to. Já říkám, víte co, mě už je docela chladno, tak se zvedl vítr. Já jdu na deku si jakože tak trošičku sušit. A z ničeho nic, úplná prostě apokalypsa. Lidi brali nohy na ramena, všetci začali běhat, no já jsem se úplně smál, Martyš běžel taky. A teď tam začal úplně létat větr, začaly létat lehátka a takto. A my úplně, honem, utíkejte, prostě tornádo. Úplně strašně jsme se tomu smáli. Martěš tam úplně zahazoval ručník, létal ve větru, úplně my jsme byli na počurání, asi tak bych to nazvala. A to fakt vypadalo, ale jak že bude tornádo úplně. Úplně jako, že ty stromy tam začaly úplně jakože to. Ten větr se úplně začal vířit. Takže si ty lidi úplně čáru a tam musíte pípat takové čipy, no tam úplně taký hluk prostě lidí, úplně pojďte nás ven! Oni by tam uhořeli, prostě kdyby začalo hořet u toho turniketu. Někteří si tam stoupili pod jakýsi přístřešek a si mysleli, že to přejde. Že to přejde. Jako a možná to přešlo potom, co já No vím. nevím. Ale jo, pak bylo myslím pěkně. Ale to bylo tak to bylo hodinu no. potom třeba aspoň. Jako vím, že během asi... No hned jak jsme jeli z toho kupa, že jsme odcházeli mezi posledníma. No došli jsme do auta. Pak jsme běželi taky. Protože než jsme doběhli do auta, byli jsme úplně durch, jako úplně. A ani jsme se nepřevlékli nic, tak jsme Martěša ještě zabalili do té deky od té trávy prostě, aby nebyl nemocný a říkal, já si chci dát doma teplou vanu. Tak šel do teplé vany, jako fakt to bylo to takové nepříjemné, ale strašně to bylo vtipné, strašně mě to bavilo. Jsme unavení asi. Takže to byla zábava, dokonce jsem jela na tobogáně, na sklouzavce. Natočili jsme se tam u toho. Jo, jako za mě super, akorát mě teda hodně zklamalo to jídlo teda. Mě taky vlastně, no. Si to ještě nějak přehodnotit v tom hodnocení, asi jako... na 7 to asi ani nebylo. Ta pizza jako jo, ale ten zbytek nevím, no. Já nevím, no, jako mě, nebo tak, kdyby jsme předtím nebyli v tom bistru prostě v tém normálním, jak tam jdeš a dáš si tam oběd. Kdybychom tam předtím nebyli, víš, a neměli odzkoušané, že tam je to prostě úplně o něčem jiném, Jo. tak bychom to asi tak úplně jako, že necítila bych až takovou křivdu, jak včera, jako to já jsem se na to jídlo strašně těšila.
a teda strašně mě to, a jako je to tím, že je to na koupališti, já to chápu, ale Takže já jsem předtím mluvil s tím majitelem, jakože jak jsme byli v tom bistru, jako v tom městě ve Veselí, Ano. Bistro Tasty. A on říkal, že prostě nemá lidi jako schopné žádné nebo tak on to prostě chudák vaří všecko sám. jasné, A pak tam má k tomu nějaké brigádníky, no, ty asi, nevím, no. Takže asi, tak on se snažil udělat prostě dobrou tu pizzu a ten zbytek si myslím, že stihl aspoň něco k tomu ještě jinačího, víš co, ale asi by nedal nějaké maso nebo nějaký burger, to už by nestihl prostě, no. No ale mě to nemrzí v tom, že to jídlo nebylo jako dobré. To my jsme se jako najedli, to až bych tak jako neřešila. Ale že si myslím, že mu to strašně ubližuje. Víš, jako že hodně lidí si řekne, tyjo, tady to nebylo nic moc, tak nepůjdu už do toho bystra třeba. Víš, jakože, tak co to myslím, my jsme si v tom bystru jako pošmákli, my jsme tam měli normálně. Oni jako si řeknou, že to bude prostě jenom fast food takový, přitom v tom bistru dělá krásné prostě ano. jako jídla. Výborné jídla, a i česká no. kuchyně, prostě všecko, jako jo, cokoliv, nevím, dobré těstoviny, myslím si, že dobrý guláš udělá taky prostě, jako jo, no má kuchař prostě dobrý. Teď já jsem se potěšila, že tam není tu polévku, ta byla vyprodaná, to se nedivím, to si myslím, že tam jako si dal každý. Ale jak říkáš, tam měl jednoho kluka, potom už tam byli teda dva, ale jako, tak samozřejmě, že když se tam nastřádá víc lidí za sebou, tak není to úplně jídlo, které vydáš hned. Jo, takže mohli jsme tam třeba obejít víc těch jídel, že tam byly, myslím, čtyři stánky, kde jste si mohli dát jídlo. Celkově. Ale my jsme se těšili na tady toto, no. No, nevadí. Já jsem si myslel, že to bude takové osekané, ale myslel jsem, že tam bude mě třeba, nevím, nějaké maso s hranolkama, víš, nebo něco aspoň takové. A možná i třeba jiné dny měl, víš, ale zrovna si říkali, že třeba i bude pršet, že to udělají jenom takové, jako, že asi moc lidí nedojde. Jo, ale jak říkám, nemrzí mě jako, že to jídlo, ale mrzí mě to tady toho, že vím, že ten podnik za to prostě stojí a tady to koupaliště tomu prostě nepomáhá. Asi ne, ale tak myslím si, že do toho města by mu přes prázdniny asi moc nikdo nešel, nechodil. jako jasné, má výdělek, to chápu taky. Ale mám potom, víš, jakože... Já si myslím, že je to strašně moc, jako nechci radit restauratérům, neměl jsem žádnou restauraci, ale jako strašně moc dělá samozřejmě, když dobře vaříte, jo, ale myslím si, že furt dělá asi nejvíc to, na jakém to máte místě, a to si myslím, že se jakoby týká všech podniků. Pokud nejste výjimečně skvělí, tak záleží hlavně na tom místě. A myslím si, že se bojí ti podnikatelé jít do třeba těch lepších míst, protože tam je dražší nájem, jo. Někde na náměstí, dejme tomu, jo, nebo někde, kde to je fakt vidět. Ale myslím si, že to je chyba, že by měli prostě investovat do toho nájmu a mít to hlavně na dobrém místě. Představ si, že má tady toto bistro třeba někde vedle gruntu, jo, u toho autobusáku, třeba u té Billy. To by jelo jak svině prostě. A ti Vietnamci si myslím, že za to místo ty prachy dají třeba, jako jo. Nebo představ si, kdyby něco takového dobrého bylo v Tesku, tam místo toho hnusného bistra asijského. To by jelo jak svině. Ale musí mít ten člověk prostě na to tu odvahu, kterou bych sám asi taky neměl, jít prostě do toho drahého nájmu, no. Já bych neměla odvahu ani do malého nájmu, asi tak. Já nevím, já prostě nejsem z podnikatelské rodiny a to hodně ty lidi ovlivňuje, si myslím, nebo mě. Víš, že třeba kdybych byla z podnikatelské rodiny, tak bych měla úplně jináčí pohled na to. Ale tak toho nemám. Tak to já vždycky jsem si říkala, že prostě si najdu práci, budu v ní dobrá a ta práce mi to vrátí prostě. Jo, ale myslím si, že dneska jakože je samozřejmě těžké sehnat dobrou práci, sám jsem hledal jako dlouho taky. V podstatě jsem nic nenašel. tak mám YouTube teďka naštěstí. Ještě, že na YouTube se nemusí udělat ty pohovory. No. Ale jakože když v té práci si dlouho třeba nějak postupuješ, tak si myslím, že už v podstatě můžeš
být jako dejme tomu bohatá, a jenom když jsi zaměstnanec, jako když to tak řeknu. Že, nebo něco je dobře bohatá, ne? Tak jako jo, ale každý má taky nastavené jináčí priority. Někdo může mít menší výplatu jak já, ušetřit z toho a být mu dobře. A taky záleží, kde bydlíš, jako když bydlíš někde, nevím, dejme tomu ve Veselí nad Moravou, nic proti, to je úplně jedno, jako. Nebo v Praze, tak máš úplně jináčí náklady na ten život, že? Jako. Tak jasné, tak určitě je rozdíl mezi Veselým a Prahou. Tak pozor, třeba je Hradiště strašně drahé. Jo, takže jestli bydlíš třeba v Ostrožské nebo v Hradišti, to je taky rozdíl. No to tak, to určitě, no. Nebo v Hodoníně na Činžáku a v Hradišti na Činžáku, to si myslím taky, že bude 1 000 000 za ten byt rozdíl, za úplně stejný. To jo, no. Tak je to, no. A tak víš co, a potom už je třeba i otázka toho jako školy, že? Protože vy si řeknete, že budu vidět v Hradišti, tam jsou třeba 3 ty školky. No jo, ale jakože na poměr toho, kolik tam bydlí lidí a toto, tak asi víš jak, že prostě třeba to dítě do té školky ani nedostane. Byť máš bydliště tam a tam. Jo, takže bych zase brala v potaz tady toto. Jako nevím, jestli se někdy stalo to, že když bydlíš v Ostrovské Nové Vsi, že si tam nedostaneš do školky. Jakože musíš brát ohled na to, aby bylo dost místa ve školce tam v tom městě. No, že si myslím, že není, no. Jo, no asi ne. Než tak na jako... dědině, kde máš pár děcek. Jo tak, jakože myslíš, že na dědině je to lehčí se dostat do té školky? No tak samozřejmě. Asi jo. Jako já neříkám, když jsme hlásili Marťoša do školky, vlastně protože Marťoš nechodil v Ostrovské, on tam chodil asi jenom měsíc. Pak jsme ho přehlásili jakože do Ostrohu do školky, tak tam třeba už to byl problém. Protože jsme nebyli z té dědiny, neměli jsme tam ani spolu, jak kdyby na to máš na nějaké ty body, no. Musíš mít trvalé bydliště tam, musíš tam mít sourozence a sbíráš bodíky takové, dá se říct. A to jsem třeba jakože, bylo to takové, že jsem si říkala, že se tam třeba nedostane a ona mi to sama i ta ředitelka říkala. Jo. Jenomže asi mi říkala, že máme prostě nějakou takovou zkušenost prostě špatnou, tady bylo místo. A kde si, co si. A fakt jako, že ho vzali úplně jako posledního, že na něho zbylo jako místo. Ale když si z té svojí dědiny, tak to musí vzít snad. Že to není jak v Hradišti. Víš co? Tam ti řeknou, běž do jiné školky v Hradišti, no. A teď se hlásíš prostě, já nevím, kolik tam je školek, 4. Nebo ho musí dát do soukromé. A to teda my jsme Marťoše asi 2 roky měli v soukromé školce, možná rok. Spíš 2. A to teda vám řeknu, že to na to nám taky padlo teda hodně úspor. A tady tohle. Asi jo, kolik to stálo teda? To stálo 6 000 měsíčně ta školka. Nebo 5500. Si dám to tady zrovna. Jo, záleží jako si jídlo nebo takto. Ale k těm 6 000 měsíčně, no, to stálo. A to byla ještě jedna z těch levných školek. Tak lidi, mě fakt špatně, musím jít teďka rychle na záchod. Jsme ve Zlíně ve Zlatém Jabku. Mějte se krásně, jestli jste nedali ještě ten odběr like, tak to prosím dejte a my se uvidíme u dalšího podcastu, posledního před dovolenou. A myslím si, že budeme živě streamovat tu naší cestu, minimálně asi to Chorvatsko, protože myslím si, že Česko-Rakousko se nám nějak přepnou data a ono by se to vyplo. A stejně tak Rakousko-Chorvatsko. Takže nevím, jestli to nebudeme streamovat až od Chorvatska, což by bylo někdy třeba mezi 10. a 12. v sobotu prostě dopoledne. Uvidíme. Nevím, jak to je s těma datama, já si myslím, že se to tam nějak přepíná. Tak jako já nevím, tak ale stejně jako kdyby se na to díval 6 ráno. Jo, děkujeme, mějte se krásně, máme vás rádi. Ahoj. A běžte kakat. Tak lidi, ještě to musím trošičku aktualizovat, protože dneska nám volali teda z Invie, přes kterou jsme si objednávali naši dovolenou, že bohužel naše ubytování není volné, jo, což je asi nějaké 4 dny předtím, než jsme tam měli jet, tak nám to zavolali. Paní nám to vysvětlila, jako samozřejmě ona za to nemůže, vysvětlila nám to jakoby
že se omlouvá, ale jakože v podstatě úplně se z toho nechumelí, nebo nevím, jak bych to řekl. Nabídla nám něco jinačího, nabídla nám nějakou Itálii, což my prostě jsme fakt chtěli jet do Chorvatska a konkrétně teda já jsem určitě chtěl jít jako na Krk, na ostrov Krk. Nabídla nám potom ještě něco jinačího, což bylo úplně cenově jako mimo. No a my jsme to pak dali na stories, Marta to dala jako první a Invia se jí ozvala potom do zprávy, že to zkusí ještě nějak vyřešit. Nevím, to bylo nějak odpoledne, o 12:30, teďka je 7 hodin večer. Volali mě teda, jestli jsem teda zažádal to vrácení peněz, nebo tak, že přijali tu moji žádost a že jestli to chci pourgovat, prej tu žádost, říkám jo, tak to pourgujte, prostě ať to máme co nejdřív. A že se nám ještě ozve teda někdo z obchodního oddělení, kdo nám nabídne teda nějakou alternativu, nebo že se prostě ještě zeptají, jestli náhodou tam to volno není. Já už jsem obvolával nějaké kempy, volal jsem do nějakých apartmánů, samozřejmě nic volné není. Něco volného je ještě na Bookingu, něco málo Airbnb. Je to teda za víc peněz, než jsme měli vybrané. Není to 18 000, ale je to víc. Takže uvidíme. Momentálně to tak nějak řešíme. Stejně asi budeme radši muset počkat, až nám dojdou ty peníze zpátky, protože doví, kdy vůbec přijdou. A potom asi něco objednáme, no. Nejradši, my jsme té paní říkali, že my jsme chtěli jít tam prostě na to konkrétní místo, jo, protože žádný jiný kemp, kde jsme měli bydlet v tom karavanu, nemá prostě tobogány, nemá bazén a není tak blízko moře. Nic takového teďka volného není. Já jsem pak obvolával ještě nějaké kempy. Jediné prostě, co je volné v podobné cenové relaci, tak mě pan doporučil na ostrově Rab. Je to v podstatě za stejné peníze, za 18 000, ale je to místo pro stan, takže bychom si museli vzít vlastní stan a spat tam v něm. Já si to moc nedokážu na ten týden představit, jako asi by to nějak šlo, ale jako rád bych si někde do sucha dal věci, prostě v klidu si tam ponabíjel prostě kamery, jo, sedl si tam někde v pohodě k jídlu a ten stan, to se mně zdá až moc takové dobrodružné, zase si takový dobrodruzi nejsme, jsme trošičku samozřejmě pohodlní a toto bychom asi jako nechtěli, no, takže nevím. Co jsem se díval na různé stránky, jakože v podstatě co nemají žádné agentury nebo cestovky, tak nic volného se nenašel, i když tam jako uváděli, že ty termíny jsou volné, tak jsem tam volal nebo psal, nic z toho volné samozřejmě není, jenom to jako neměli aktualizované. A jak říkám, zbývá teda nějaký Booking, zbývá Airbnb, konkrétně na Krku jsou to prostě asi jako, je to o něco dražší, jsou to asi 3 nemovitosti, je to všechno minimálně o 5 000 na ten týden dražší, než jsme chtěli, takže za nějakých 23 000 minimálně. Takže uvidíme, určitě do toho Chorvatska pojedeme, lidi, já se toho nevzdám a určitě bych chtěl jít na ten Krk, nevím, jestli ten Krk vyjde. Moc děkujeme Monči, která nám posílala nějakou alternativku, ona dělá v cestovce, tak nám posílala něco s bazénem, což bylo teda ale jak když na Istrii, ale vypadalo to celkem dobře, ale zase to bylo jako o 7 000 dražší, než to, co jsme vybrali původně, no. Takže uvidíme, lidi, držte nám palce, moc děkuju za vaši podporu, psali jste nám na Instagram, moc jste nás podpořili, díky moc, některým z vás se to stalo taky, je to samozřejmě nepříjemné, já chápu, že se to prostě stát může, samozřejmě, že nás to naštvalo, no, ale tak co uděláte, nemá cenu se tím zase tak nějak trápit, jako zase taková hrůza samozřejmě to není, jo, nejde o život, tak nejde o nic, ale je to takové jako nepříjemné, byli jsme z toho všichni nešťastní, jako no, měli jsme takovou chvílku, kdy jsme si trochu snad pobečeli. Takže zkusíme teďka něco najít, ale nenajdeme asi už stejně nic s bazénem a s tobogánem. No. Tak nám držte palce, mějte se krásně, budeme se těšit u dalšího podcastu, který vyjde v pátek a v sobotu teda jedeme do toho Chorvatska, budeme živě streamovat naši cestu, někdy v dopoledních hodinách, dáme vám ještě vědět, sledujte naše Instagramy, sledujte naše dva druhé YouTube kanály, určitě sledujete, takže tam se to rozvíjíte. Mějte se krásně, čau.